Já bych se chtěl přiznat, že když jsem byl malej, tak jsem chtěl být ne popelářem, ale husákem. Jsem byl malej. Pak bych se chtěl přiznat, že někdy dělám blbý fóry. A taky bych se chtěl přiznat, že si mě platí Transparency International. A může platit i vás. Nebo naopak, můžete si i vy ji platit. Takhle.